Pan Odvárka je tady? Je, tak to je dobře. A teď se podíváme, co máme novýho. Tohle je hezký vtip. Papíry, nebuďte malichernej, jsou země, kde se ztrácejí i lidi. To je takový roztomilej vtip, svět je v tomhle pestrej. Havlín, to je soudce, chtěl kálet za dveřmi nadřízené, tvrdí spis. Kárnému senátu ale unikl. Asi proto, že to neuskutečnil, jenom to plánoval. Onanista vzbudil v tramvaji pozdvižení, praští strážníci ho dohonili v zastávce Šumavská. Nemám, co bych k tomu dodal. Titulek, jak když řízne. Maminka mi často říkala, že se každý může stát prezidentem a teď tomu už věřím. Taky dobrý. Tohle je výborný, na schránce nevhazujte poštu, hnízdí tam síkorka. Taky dobrý. 1000 policistů pátralo v Česku po uprchlících, nenašli ani jednoho. Tak znova, až jednoho najdem. Máme ještě něco? Ne, to je všechno.